Tak tady stál cukrovar v Hrochově Týnci. Poté, co jsme vstoupili do Evropské unie a nacpali do Evropské unie peníze, tak Evropská unie za naše peníze cukrovar zbourala. Nebyl to jediný cukrovar, který v České republice skončil. Já jsem stavěl silo na cukr v roce 1996 v Dunajské Středě. V roce 2018 jsem říkal ženě, že se podíváme po republice, kde jsem všude byl, abych ji ukázal, co kde stavěl. V Dunajské Středě je to samé, co tady. Není tam nic. Všechno zbourala Evropská unie. Poté, co zbourala všechno, zrušila kvóty na cukr. No není to skvělý, jak nám ta Evropská unie pomáhá? V dobách socialismu se nestavěly jenom továrny, ale taky domy pro lidi, kteří v těch továrnách pracovali. Kdo co udělá dneska pro obyčejného občana? Vůbec nic. Koukají jenom každýho odrbat, okrást a přivízt ho do bezvýchodné situace. Pak lidi páchají sebevraždy jako v Ostravě. Tam je to na denním pořádku. U tohohle stolu seděli mladí lidi a jeden tady slavil 26. narozeniny. Tak jsem se jich zeptal, co v 26 letech mají. Mají starý vojetý auto z Německa a jinak nic. Jinak nic. V dobách socialismu jsme měli takzvané spoření mladých. Já jsem si spořil od 16 let. Pokud jsem poté, co jsem skončil v učení a jezdil jsem po stavbách, tak jsme měli zaplacené cestáky, měli jsme zaplacené diety. A ty diety, ty mi úplně stačily na stravu. Veškeré peníze, které jsem tím pádem vydělal, jsem šetřil. Když jsem se vrátil z vojny, tak jsem měl vyděláno a ušetřeno na nový auto. Ne na nějakou starou vojetinu, kterou mám teď, nebo mají ty mladí, ale na nový auto. Poté jsem ze spoření mladých koupil 20 áru pozemku, na kterým jsem stavěl dům, ten, co tady vidíte. Ne moc velký, jenom 4 ložnice, kuchyň, jídelnu, obyvák, 2 koupelny, 2 záchody, celý podsklepený a ještě připařenou garáž z boku. Na barák jsem si půjčil 170 000 a protože jsem to postavil do 3 let, tak mi 20 000 stát odpustil. Pak jsem dostal 25 000 na septik, 10 000 na studnu, 20 000 nenávratnou půjčku a 20 000 novomanželskou půjčku. Dohromady 95 000. Co dostanete dneska od státu? Nedostanete nic. Peníze se dávají Ukrajincům, kteří jsou takový chudáci, že tady skupují továrny, skupují tady byty a naši český lidi potom platí 19 000 měsíčně nájem. Jestli tohle je ta demokracie, tak to teda potěš. A jestli chcete vidět, jak vypadá vyspělá demokracie, tak se podívejte, tak si zadejte do vyhledávače Amerika dnes. Najděte si New York, Las Vegas a budete opravdu čumět. Já jsem těch videí viděl několik od Čechů, od Slováků a ten Slovák, ten se tam poblil.